Takže čus lidi, já jsem Freevec a já vás vítám dalšího videa z Real 24 a dneska pokračujeme buď brankář, já Freevec a dneska máme tady zápas brněnské Komety proti českým Budějovicím a já doufám, že konečně vyhrajeme. No, nebudu to nějak zdržovat a my jdeme rovnou na to. No a dámy a pánové, vítejte v českých Budějovicích. Čes Motor, České Budějovice Arena, České Budějovice a my vás vítáme, nebo já vás vlastně vítám u dalšího teda kola Team Sport Extra Ligy. Dneska teda, jak už jsem několikrát zmiňoval, tak startujeme proti Českým Budějovicím. Já doufám, že porazíme. Hele, dlouho jsem nehrál, jo, abych se jakoby přiznal, tak strašně dlouho jsem nehrál za golmana. Je to už nějaký ten pátek, co jsem naposledy točil. A taky to tak vypadá, dámy a pánové, taky to tak vypadá, proč ne? Motor může jít v klidu do vedení. Nevím, kdo ho dával Guláš, je to Guláš, nebo kdo tam má, kdo je kapitán. Jo, je tomu tak, osmá branka Guláše. Oši, já jsem to fakt dlouho nehrál, omlouvám se. Možná to bude dneska hrozný fail, možná prohrajeme. Každopádně Kometa je momentálně v naší tabulce 12. A my musíme vyhrát a toto jsem absolutně posral. Musím se na to víc soustředit, omlouvám se. Každopádně budu rád, když dáte like na tady to videjko, když dáme zase 40 likeů plus, tak samozřejmě vydám zase další videjko. Ale já se musím soustředit. Jinak to bude vošklivý a tam je horký, co? Viděl jsem dobře, tam je Dave. Dave, ty hraj za Budějovice, nebo co? Jako, co tam děláš, Dave? On tam fakt je? Jo, horký. Takže tě zdravím, Dave, takhle do videa, protože ty teďka hraješ za Motor České Budějovice, no tak dobře. Dave se přidal do Budějovic, kučka, horký. Ty vole, ale tak zvedej se, Freevec. Co tam děláš? Co tam... Dobrý, ten puk byl za mnou, ale chvilku jsem se bál, že tam normálně propadne. Pane bože, to jsou nervy, jako tady toto jsem absolutně nevěděl, jak jsem chytal. Já jsem to tam dobře korčuloval, ty vole, dobře jsem tam dával. Ty vole, dobrá ryba Freevec. Toto si možná dám na miniaturu, možná to byl hezký záběr. Každopádně prohráváme 1-0, díky mé absolutně blbé chybě. Tým prohrál v posledních 5 zápasech, to není jakože dobrý vůbec, to vůbec není dobrý. Takže doufám, že vyhrajeme, samozřejmě jsou tady zase nějací fanoušci. Viděl jsem tam Erika Kučku a teď jsem suprově vychytal. Wow, tak už se do toho pomalu dostávám, samozřejmě jak říkám, budu moc rád za like. Když jich dáme zase 40, tak bude další videjko z goalie. Vlastně z brankářské tady té série. A velká šance, kdo jim chytá, nevím kdo chytá, Budějovicím. Jestli tam je strmeň, nebo jestli tam dali hrachovinu. Každopádně Dave rozhodně bude dneska nebezpečný, protože je vytvořený za Freevecov. Ale jak už jsem říkal v minulých videích, vlastně ta extraliga, počkej, Kubík. Avšak vy to víte, jak to myslím, no prostě, že tradují s volnými hráči na trhu a jak vlastně vy jste vytvořeni za Freevecov, tak bohužel se můžete dostat takhle do sezóny, i když hrajete za Freevecov, tak můžete hrát za nějaký extraligový klub. Každopádně tady byl Hanzl, ale zblokovaný Kaňákem. Každopádně momentálně brněnská Kometa hraje a možná už dokonce dohrála s Litvinovem druhé čtvrtfinále, které bylo absolutně katastrofální. A je to vyrovnávací gól! Lukáš Cingel! Yes, tak Lukáš Cingel to tam parádně poslal a je to 1-1, no tak super. Nebude to taková ostuda, padá branka Lukáše Cingela. No jo, hezky to udělal. Každopádně momentálně prohráváme, nebo už jsme prohráli s Litvinovem, bylo to 5-1. Když jsem to vypl před, no, 2 minuty před koncem, bohužel. Ale toto už jsme nemohli dát, jako tam to selhalo ve všech faktorech. Já doufám, že samozřejmě sérii zvrátíme v Litvinově na 2-2, ale to, co Kometa předvádí, já jsem byl docela teďka postranej, jestli to chytnu, bohužel Motor dává na 2-1, každopádně chtěl jsem říct, že jsem byl na tom prvním čtvrtfinále a bylo to neskutečný, bohužel vůbec se nám nedaří, no, a nedaří se nám ani tady vlastně v této simulaci, tady v té hře, České Budějovice se ujímají vedení 2-1, já jsem tam podle mě jak blbě skočil, no, já, Kondelík dobře byl sražený, super, jako chci to vyhrát, protože samozřejmě jsme 12, potom budeme hrát, potom tam máme zápas s Kladnem, dámy a pánové, potom tam máme Kladnov, já tam mám vlastně všechno sepsaný na papíře a to už bude až 32. kolo s Kladnem, teďka to zase budu simulovat, dokud nebudeme hrát jakoby s Kladnem a jsem zvědavý, jestli Kladno porazíme, samozřejmě musel se soustředit na Motor, dobře, lapačkou to Freevec, ale chtěl jsem to rozehrát, bohužel už mě to se nedovolilo, takže 4 minuty 32 do konce,
a prohráváme 1-2. Samozřejmě doufám, že dorovnáme tady moji další obrovskou chybu. Jako zatím se bojím o místo v playoff, jo, co si budeme. Doufám, že samozřejmě zlepším svoje skills a tam byly fauly na dialogu, takže budeme hrát přesilovku. Motor bude ve čtyřech, takže to je velmi dobře, to je velmi dobře. Nebo využijem výhodu, Marcinko. Přihrávečka. Ty vole, bohužel tam strmeň teďka. No ani to nebylo strmeně. Marcinko, flag. Pojď, Holland. A dlouhé, dobré přihrávečky, ty vole, vedle a bohužel dvě minuty a dvě vteřiny do konce první třetiny. Budeme hrát přesilovku. I když ty procenta moc k nám nehrají, co jsem tam viděl, tak 11% úspěšnosti. No tak doufám, že to samozřejmě zlepšíme. A samozřejmě, dámy a pánové, budu rád, když se připojíte do členství na kanále. Na tady tomto kanále stačí, když... Zbořil tam brankoviště. A je to 2-2, dámy a pánové. Tak Adam Zbořil se postaral o další branku. Už o sedmou branku. Přesilová hra využita, no tak paráda, dámy a pánové. Je to 2-2. Každopádně, jak říkám, u zvonečku, kde je napsaný odebírat nebo odebíráno, tak máte zpřístupněný členství, stojí 59,90 korun. Vím, je to čistě na vás, ale budou vám tam vycházet videa, které jinde neuvidíte, nebo vlastně nebudou k vidění na mém kanále pro všechny. Takže když si tam dáte členství, tak uvidíte videa, které prostě ostatní neuvidí. A o tom ještě ve druhé třetině budu povídat, já to chci zmiňovat ve videu, protože chci samozřejmě vás tam nalákat, chci, abyste viděli co třeba ostatní neuvidí. Je to velká výhoda, si myslím, je tam nahraná jedna challenge s Davem, takže ti, co mají členství, tak všechno viděli, ti, co nemají, tak se samozřejmě můžete připojit. Já vás do toho nenutím, je to čistě na vás, je to symbolických 59 korun, ale jak říkám, je to čistě na vás. Každopádně tady byla velká šance Komety. No a my teda ve druhé třetině máme vyrovnaný stav a pojď, ty vole, tyčka, to vypadalo na tyčku. Kaňák, Zbořil, Holík, Moses a zblokovaná Kučka dokonce, takže zdraví mají Kučku, teda možná už jsem tě zdravil dneska, ale dobře, guláš, horký, tve, dobře, vychytal jsem Daveho, to je hlavní, Dave, ty mě dneska nedáš góla, nedáš, tady je Holík, ale bohužel zblokovaný Moses, Holík a teď Halák, počkej, já myslím, že tam je strmeň, tam je Halák. Co tam dělá Halák? Tam proběhly nějaký trady, o kterých nevím. Okej. Každopádně dobře, tak Halák. Ať tam je klidně i barák, vole. Mě to je uprdele, Moses. Hlavně, abych to vychytal dneska já, protože dneska je to samozřejmě o mně. V bráně. A Halák opět chytá. Halák opět chytá. Je to 2-2, 14 minut 39 vteřin do konce. Takže doufám, že to udržíme. Jaroslav Halák, no jo, fakt, že jo. Motorák. Motoráčisko. Kučka, guláš, tak doufám, že se nedostane, tyhle tam obrana, ty vole, ne, guláši, ty hajzle, ne, kurva, teď já jsem to mohl vychytat, guláš dává dneska druhou branku, ty vole, co se tam stalo, teď já jsem mohl, tam byl absolutně únik, dívejte se, obrana už tam nestíhala, ježišmarja, jsem marnej, oši, já, to je marnota, ty vole, se mnou. Takže zlatí kometáci musí zase dotahovat, protože prohráváme momentálně 3-2, Kaňák. Ale tam to nevyšlo a budeme rád oslabení. Ne, hovno, přeslovku. Přesilovka, sorry. A Dave tam zlobil v motoru, ty vole, no. Takže motor hraje bez Daveho a Kometa má přesilovku. Tak doufám, že kluci naši ušatí dorovnají tady tu moji chybu obrovskou. Pospíšil, ty vole, to bylo hodně hezký, cingel. A hej, ty vole. Samozřejmě opět zmiňuju, dej palec nahoru, pokud se ti videjko líbí, mě to jenom podpoří, protože, jak říkám, když dáme 40 lajků na tady to video, tak zase bude další video za golmana, takže je to čistě na vás, já vás teda jako nenutím, ale zároveň bych byl moc rád, protože my jsme Freevets Army, a pokud chceš být ve Freevets Army, tak dej připojit se do členství, ale to už teďka naposledy o tom mluvím ve videu, já vlastně nechci furt otravovat. Každopádně, jak říkám, příště budeme mít Kladínko, ale to bude až příště a Halák už je unavený, ten už, no i když nějakou energii tam ještě má, každopádně to je polovina tady toho zápasu, momentálně teda prohráváme 3-2. Není to ideální, hoši, není to ideální na to, že se nacházíme na 12. fleku,
a nevím teďka Budějovice, jak si na tom vedou, to jsem se nepodíval. Samozřejmě podíváme se potom po zápase, jak vlastně na tom momentálně jsme. Vlastně já to odsimu jenom na to Kladno. Horký, hele, měl bych se soustředit. Ty vole, dobře. Ty vole, už jsem ani nedutal, Cingel. Ty vole, jako pojďme, Kučeřík, Kaňák, Pospec. Ty vole, Halák tam vytáhl dobrý zákrok. Takhle lapačkou, vole, tam natáhl se. Ale dobře, 6 minut 51 do konce. Druhé třetiny. A pojďme, musíme vyhrát buly a rychlý gol, protože chceme samozřejmě dorovnat. Chceme napravit Frýlecovy chyby v bráně. Kučeřík, Kaňák. Pojď, jo! Tam, vole, je tam! Oši 3-3, yes! Cingel, to je prostě dobrý hráč a dává dneska druhou branku, myslím, je to tak? Šestá branka v této sezóně a Cingel dorovnává na 3-3. Yes, já jsem viděl, jakmile je Halák položený, tak Cingel to tam dokázal dopravit. A máme teda vyrovnáno 3-3, tak je to velmi vyrovnaný. Pane bože, pojďme, tady jsem já, hezkej Frýlec, hezkej golman. Hují! Nepočkej, Frýlec, nedělej blbosti. Dave? Tam jsou dveře, nebo vem si nůž a bodí se do krkavice. Toto nemůže, toto neplatí, protože to je Dave, on tam jakoby nemá co dělat, takže sorry, tedy ten gol neplatí. Ty vole, já bych se nejradši teďka zahrabal do země, vole. Ty vole, já jsem musil Daveho. Pane bože, Kubík. Horký, Kulaš hetrikuje a je to 5-3, tak já jsem se absolutně teďka nesoustředil, nebo jako soustředil, ale tam to bylo hrozně rozjetý. Kulaš dává hetrik a je to 5-3 a je to hodně špatný, je to velké špatné a já se bojím, aby mě nestřídali za chvíli, protože furt ještě před náma třetí třetina. Kulaš dává 10. branku v sezóně a dává tady vlastně hetrik, Hanzel, Kundelík, ale jdu se soustředit, jdu maximálně focus. Dobře, Frýlec, zvedej se, do udera. Dobře, zblokovaná obranou. Dva rychlí góly nás docela pořbili, já doufám, že Moses, Mojžíši, ty vole, škoda, velká škoda, ty vole, já to vždycky tak doseru. A přitom já se snažím, jako jo, Hanzel, ty vole, jsem tam dobře skočil. No, toto je velké špatné, no. Teď fakt hrajeme jako normálně kometa v playoff. Pouštíme zbytečný góly, no, nebo já jsem pustil zbytečný góly. Každopádně takhle končí druhá třetina. Motor vede 5-3 nad kometou a jak je to na střely, mě to zajímá. Ukáž střelivo. 11-12 na střely, tak je to docela vyrovnaný, no, tak motor dal z 11 střel 5 gólů, takže já mám 6 zákroků. No, není to vůbec ideální, bránil jsem teda furt já, ještě mě nevystřídali, dobře. Ale ty vole, já se bojím, že toto prohrajeme. Samozřejmě už bych chtěl zápas, co bychom vyhráli, ne jakože s tím s Hradcem Králové, tak to bylo šílený, ale jakmile jsem změnil obtížnost zápasu, jakmile jsem to dal na profíka, tak jsem začal prohrávat a absolutně to nedávám, takže přemýšlím, že dám zase semi pro. Bohužel chci abych pro vás natočil ještě třeba playoff. Ty vole. Tak Dave dává druhý gol. Ale to by nemělo platit, ty tam vůbec nehraješ, chlapče, ty vůbec, vole, co se tam sereš, ty tam nemáš co dělat, já už to vidím, ty komentáře, ty vole, už to vidím. Ach jo, takže 6-3, ty vole, Dave, ty zdal už 5 gólů za motor, jo, tak se ti asi daří v motoráčku, no. Hele, tady musí být obrana prostě, dobrý. Oši, toto je blbý. Já to ignoruju, co tady ty góly neplatí, vole, to vůbec neplatí tady to. Ty vole, to je dobrý debakl, to je hodně dobrý debakl, toto se mě dlouho nestalo, maximálně na tom tréninkovém streamu. Kde je obrana? Ty vole, co děláte, hoši, vole, co děláte? Co to je? Já už nemám slov. Absolutně ztrácím slov. My absolutně nejsme schopni to ubránit. Tam není obrana, hoši. Co děláte? Já to nemůžu všechno chytat. Doslova, já to ani nechytám. Já na to už seru. Toto je podplacený zápas normálně. Podplacený zápas. Normálně na féra, vole, Frýlec, vole.
se rozhodl, že dneska vyraje motor. Ty vole, ale zvedej se. Oni mají nebezpečný ty koncovky. Jakože vole, guláš hodně nebezpečně. Moses? Ty vole, hoši, proč? A proč mi ho nedáme takhle a oni jo? Kondelík, Kučka, no trošku už to běží, ale já už tu konec. Tady ten zápas by se neměl vůbec... Já bych ho neměl podle mě ani zveřejnit, tady ten zápas. Hanzel. Ty vole, dobře, dobře, dotkl jsem se. Ale to je pozitivum, aspoň jsem se dotkl. Vincour. Dobře, pojď, Holík. Pojď ještě, vole. Kurva, hoši, ale... Takhle se mě to vůbec nelíbí, vůbec. A co tam obrana? Obrana, ne? Trošku. Trošku, vole, fungujeme, ne? Dobře, dobře. Hoši, já jsem fakt marnej dneska. To je tak, když jsem to nehrál, ty vole, tady aspoň 10 dnů jako za golmana. Fakt se omlouvám. Nevím, jestli je to omluvitelné, ale fakt jsem aspoň minimálně 10 dnů nehrál za golmana a potřebuji se do toho zase dostat, jo? Takže hnedka tady po tomto videu přemýšlím, že natočím Kladno, ať se trochu rozchytám, protože takhle by to vůbec nešlo. Takhle my prostě nemůžeme bojovat o playoff, jako jo, jak říkám, Kladno už bude nějaký 38. kolo, jak budu točit, a to už se pomalu, ale jistě blíží konec základní hrací, jakože části, jo. A vidíte to, jak to zatím vypadá, jo, to je, ty vole, Ordoš. Hoši, prosím, ne, ne, toto je hodně špatný, vole, ryba frývec, dobře jsem se tam teďka... Ty vole, tak teď jsem přežil smrt další, vole. Už to mohlo být 9-3. Už jsem byl jak ten Hradec, debilní, vole. Vincek. Pojď! No to už jako nevyhrajem, jako běží poslední minuta. Bohužel, bohužel, velké bohužel. Já se ještě podívám rychle. 32. kolo, no. Sorry, já jsem říkal 38. Simon, ty vole, 32. kolo bude s Kladnem. Takže jsem sám zvědavý, jak na tom budeme. Ty moje horky, už běž taky do prdele, dave. Dobře, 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 tak jsem to ještě vychytal. Každopádně prohráli jsme dnešní zápas 8-3. Kometa se z toho musí velmi rychle poučit. Jinak nebude mít šanci se dostat do playoff. Dámy a pánové, toto je všechno z dnešního videa. Doufám, že jste si aspoň užili, jakože co se týče zábavy, jaká jsem velká lama. Jak jsem říkal, budu moc rád za palec nahoru. A brzy se uvidíme u dalšího videa. Tak se tím mějte a čau.